Ruku líbám dámy, poklona pánové. Máme před sebou další díl Ušáku. Tak se v klidu osaďte, protože právě začínáme. Já si, že jako mám pár akcí, které prostě jako nejsou moc jako vidět, ale ty lidi to třeba jako vidí. A to je to hezčí, když člověk ten soupeř to ví a ještě dostane zásah, jo? Tak to si řeknu, já se, to, jako to jemu ubývá sebevědomí a mě zase naopak roste, když vím, že, jako to, že to dá. Všichni už trénují na takové hranici, kde už vlastně už skoro nejde dál. A ta psychika pak rozděluje, to může být, já nevím, ten opravdu ten jazyček na těch vahách a ten milimetr, který udělá to, že se ten zásah povede a nebo nepovede. No. Ani dnes nebudeme dělat žádnou výjimku, to znamená, že Ušák začne domácím úkolem, tedy krátkým videem, které pro vás připravil host, který už je usazen v mém oblíbeném červeném křesle. Ahoj Míro a všichni ostatní, moc vás zdravím tady z Hřeben Krkonoš z chalupy, kde čerpám vždycky inspiraci, klid a pohodu, jak sám, tak s rodinou a mám to tady hrozně rád, člověk se na chvíli zastaví. Tak i teď jsem se na chvilku zastavil a když jsem vzal telefon a na druhé straně se ozval Míra Bosák, tak jsem si vzpomněl na spoustu takových mikrochvil a vlastně věcí, které jsme spolu prožili, aniž by to Míra věděl. Jako když jsme s tátou prostě leželi na gauči a koukali jsme na super zápasy Ligy mistrů na Manchester a na spoustu dalších krásných chvil a moc jsme si to užívali. Nebo když jdem s dcerou jako třeba do zoo a navštívíme ty tučňáky a se tam začne hrozně smát a nikdo nechápe vůbec, o co jde, tak to je taky taková hezká vždycky vzpomínka. No a teď se chystám k Mírovi do Ušáku, tak se na to hrozně těším, protože Míra je pro mě prostě komentátorský vzor a prostě jeden člověk, který prostě sportu rozumí a rozumí životu a hrozně se tím baví a myslím si, že já se taky tím sportem hrozně bavím, tak už se na to moc těším. Tak za chvíli ahoj, čau. Můj dnešní host Jirka Beran. Ahoj Jiří. Ahoj Míro. Ty jsi velký chalupář, jak jsem tak pochopil. Jak bylo na venkově? No bylo krásně. Bylo to takový, jako, tam je takový únik od těch každodenních věcí a i trochu i sportu, ale jakmile tam mám chvilku, tak se projdu po horách a s dcerou se vrtáme v potoce a je to takový, je to prostě jiný. A jsi třeba i rybář? Ne, rybář nejsem, mám alergii na ryby, ale mám spoustu kamarádů rybářů, takže kolikrát jsem s nima na rybách byl, ale když to tam jako mám, takže ale radši mi to sundej. Takže ty si nedáš ani rybí prsty? Ne, nedám se, ale jako ku podivu jako jedno z nejlepších jídel, který jsem jet, tak bylo ceviče, co byla syrová ryba. Říkal jsem to tomu mému dietologovi a on říkal, no ale to je divný, možná to bylo tak čerstvý, že prostě to je v pohodě, ale pak jakmile už se to přiveze k nám, tak už mi to nedělá úplně dobře. No zaplať pánbůh, že tohle nemá žádný vliv na tvoji šermířskou výkonnost, protože jsi pořád ještě čerstvý medailista. Už je to nějaký ten pátek, pár týdnů od bronzové medaile z Paříže. Změnil se trošku ten tvůj pocit, když na to koukáš s nadhledem, respektive s odstupem těch několika týdnů? No, abych pravdu řekl, tak jsem se to za začátku ani nepouštěl, furt jsem měl jako husí kůži a furt jsem zpracoval ty pocity z toho, protože to bylo fakt něco nádherného, něco neskutečného. Myslím, že jako spoustu sportovců o tom sní a ani si to nevysní tak, jak jsme si to udělali my v tom Grand Palais. Ale teď jsem si to už pustil a zase mám tu husí kůži, když to vidím. A spoustu věcí jsem zjistil, že si vůbec nepamatuju z toho zápasu, že to, prostě, to jsou věci, že mám zásah, vím tam zásah, který jako jo, pak ne, ale tohle vůbec nevím, že se jako stalo. Prostě člověk je taky v nějakém tranzu a v nějakém tom napětí a v tom týmovém, jak se fandíme a my se měli strategii prostě všechno vyřvávat, prostě hrozně jako řvát a vlastně to taky myslím si, že nám hodně pomohlo. No a teďkon zpětně, no je to furt takový krásný pocit, a člověk jako když se zbudí, tak furt ještě chvíli občas si řekne, no asi se to fakt povedlo. Sáháš po medaili, jestli tam fakt máš? No to jsem sahal v Mostě, když jsme tam byli, tak jsem se ráno zbudil, měl jsem jít udělat rozhovor do televize Fosum a Martin vedle mě spal a měl medaili na polštáře, já jsem prohledal celý pokoj, říkám, ty já nemám, který mám. A on si dal takhle vedle sebe a druhou měl v kalhotech, takže už jsem jako půl hodiny jsem pátral, kde jsem jí mohl nechat. A takže furt jí mám a je to krásný. No.
Ty jsi to měl obzvláštněné, když si teď pouštíš záznam, tím, že komentoval tvůj táta, tvůj trenér a lidi si to hodně chválili, protože to fakt prožíval. A já si troufnu říct, že vlastně pro něj to musely být daleko větší nervy než pro tebe. No, jako pro mě jsou to nervy, jenom když jsme s klukama a jako nešermu, zrovna šermu je někdo jiný, tak vlastně jako to nemůže člověk ovlivnit ten zápas. Když tam jsem, tak jsem v pohodě, protože to vlastně mám v rukou. Takže buď to se daří, nedaří, prostě reaguju tak, ale když je tam člověk, tak prostě může akorát fandit a pozbuzovat a to jsou ty nervy, asi to znáš prostě, asi to znáš taky. A táta, ale ku podivu, když jsme se o tom bavili, tak on říká, že nervóznější, jako když na to kouká v té televizi. Jak to komentoval a byl vlastně spolu tu, jsem tak říkal, že to je prostě takový vlastně, že byl ten taky trenér trochu a vlastně byl v tom zápase s náma a spoustu lidí říkalo, že prostě, že nechápu, že nám furt jako věřili, když jsme prostě prohrávali a tak, no ale tam je doopravdy možný všechno a to se potvrdilo. No, na to jsem se chtěl zeptat. Totiž ten závěr, to je dopředu dané, že třeba Jakub Jurka šel jako poslední a ve chvíli, kdy se prohrává o pár bodů, tak vy jste tomu věřili, že to dokáže zvládnout, především tady v tom boji o bronz, protože my jako laici jsme si říkali, ježišmarja, s tím už se asi nedá nic udělat. No jako není to tak, jakože bychom to prostě na Kubu nechali, ale my máme prostě tu taktiku, protože tyhle to jsou tak, jak Italové, prostě Japonci, Francouzi, prostě jsou mnohem zkušenější, prostě neříkám lepší šermíři, myslím, že všichni, my jsme jako top třída, ale prostě je to hrozně těžký, jako je porazit. A my prostě ze mě strategie se držet prostě furt na ten dostřel a nenechat si ten zápas utýct prostě právě od těch třeba 5-6 bodů. A ten kontakt pro nás jsou třeba ještě ty 4 body, je furt kontakt, kdy ten soupeř je nervózní, že to prostě se to může se to zvrtnout. Kdyby jsme prohrávali o 10 někde na začátku, tak už je to prostě hrozně těžký a více mě s takovýma soupeřema je to skoro nemyslitelný. Takže jsme se tam rvali o to každý dubl, když padlo v obou zásah, tak jsme se radovali jako že nás. Ty tam koukali, jako co se děje, proč, když to jako nic není. No a Kuba potvrdili v sezóně několikrát, že prostě schopný tyhle závěry dát a je v tom hrozně silný. Takže neříkám, že by to byla tajná zbraň, u nás jsme načtený Italové, u nás měli takovouhle složku o každém, já nevím, co snídá a prostě já nevím, s kým chodí. Nejí ryby. Přesně, nejí ryby, hodíme tam nějakou rybu k planči. A prostě takže jako ty, tam, my jsme řešili na začátku, jako když jsme šli s těma Italama, ten říkal, hele, oni u nás vidí úplně všechno. Všechno mají na videích, všichni mají tu experty, oni mají na to tým prostě. Jaké musíme zkusit nějak překvapit. Tak jsem říkal, ale překvapíme tím, že vůbec to nezměníme. Já si to troufnu přirovnat k něčemu, jako když jdeš kopat penaltu v rozhodující chvíli někde na olympijských hrách, fotbalový turnaj nebo mistrovství světa, je to 1-1 a ty máš proměnit nebo prohráváš o gol. Tak takhle se asi musel cítit Jakub, ale mně přišlo, a ty jsi to viděl na první dobrou z té vzdálenosti, že jemu po každém tom zásahu rostlo sebevědomí, kdežto soupeř takhle se zmenšoval a byl menší a menší, až byl nejmenší na celém světě. A to je u toho Janíka Borela dost jako překvapí, to on jako, je obrovská skála, silný a jakože myslel jsem si, že to jako proti takovému soupeři skoro jako je nemožný, ale vidět, že prostě každý se dá nějak jako zlomit a on dal ještě první zásah, takže jsme prohrávali jako o 5. A já jsem říkal, že to bude jako hodně těžký, no. Ale prostě to Kubo podle mě ještě o to víc jako nakoplo a bylo vidět, jak je a prostě říkám jako v zóně, jak je tam prostě fakt opravdu jako jenom tam a neví kolik to je a prostě jenom se dává zásahy. Normálně třeba se kdyby šermoval já a podařilo se mi to dotáhnout, tak to třeba jako nechám prostě na zásah nebo budu to, ale Kuba prostě to tam jako dával a přidával, i když je to kolikrát risk, jako, ale prostě on to cítil a věděl, že to prostě že to tam dá a dal to. No. Já se teď zeptám zase obecněji, protože v komentáři tvého otce padaly věci jako kvarta, sixta a s prominutím my jsme viděli kulový, co se děje. Kolik takovýchhle technik nebo takových momentů vlastně šerm nabízí? A co to vlastně je ta kvarta a sixta? Jasný, no. Já než si třeba někdo hraje jako okulečník, tak se dávají údery prostě jako na ty kvadranty, tak víceméně my máme úplně stejný kvadranty, kde máme vlastně jako že kvarta, sixta, oktáva, pak je terca, která se jako to nepoužívá. A vlastně tam, kde my krajem ten útok toho soupeře, anebo naopak jdeme do toho, tak vlastně jako když jdeme takhle jako já jsem pravák, tak nalevo nahoru je to kvarta, doprava je to sixta, doprava dolů je to oktáva, pak terca to se moc nepoužívá. Ale vlastně tyhle ty tři základní se používají hodně
a každý má nějakou, jako řeknu, nějakou oblíbenou, nebo prostě když my nemůžeme přemýšlet, že ten soupeř letí a říkám, a co teď asi udělám, že jo, jako, tak prostě to tělo a ten mozek je prostě nacvičený na nějaký ty situace a prostě se vybaví, jako kdyby se podíval na tu fotku a prostě ten mozek udělá tu akci, která tam je. Ale když to opakuje furt, tak samozřejmě soupeř to vidí, že mi to udělal třikrát, tak ho pak jako do toho naláká a tak, takže se musí jako reagovat. Je to opravdu takový, jako řeknu, šachy v tomhletom jako psychickým stavu, no. Kolik existuje šermířských škol, respektive asi celá řada, to si dovedu představit. My to známe z romantických filmů, že se mluvilo o francouzské škole, španělské škole, ale když se podíváš na závodní šerm, No, je to takový ty klasický prostě, Itálie, Francie, Maďarsko. V Maďarsku je to prostě sport číslo jedna. Ve Francii, abych řekl, že jako po nějakém fotbalu, rugby, už se budeme blížit tomu šermu, jo? Že možná jako tam opravdu je taky hodně vysoko. To si pamatuju, když tenkrát se mě ptali Francouzi, kolik vás je u vás? Tenkrát nás bylo jen 1500. A říkali, no vidíte, nás je, my mám taky 1500, ale klubů. Takže, ale teď už jako nás je před 2500, že to roste, ale oni mají prostě takový třeba, jako když máme Maďarsko, tak oni jsou Italové, Francouzi jsou hrdí na tu svoji školu a furt jí prostě dají. Takže když já vím, že mám nějakého mladého Itala, takže se dá říct, že prostě vím, jak zhruba bude šermovat. I když jsem s ním v životě nešermoval, tak budou, jsou hodně podobný. Francouzi to stejný, Maďaři možná ještě úplně, jako to se nejvíce jako podobají samým sobě. A nemyslitelný, aby prostě třeba italský trenér si vytáhl nějakou akci od Francouzů. To by ho ty ostatní Italové prostě majster, to jako by neprošlo. A to my máme tu hroznou výhodu, jo? Že třeba prostě táta kouká na všechny prostě ty školy, kde oni ty trénují a říká, hele, tohle by se hodilo pro tohle, to je taková pěkná akce, tohle by se hodilo pro tebe, to zkusíme tohle. Takže to je takový, jako myslím, takový univerzálové, že vlastně my nemáme nějakou úplně jako tradiční školu, možná je to dobře a můžeme se vlastně vytáhnout takhle pro každýho a nikdo nic neříká. Akorát venku samozřejmě řeknu, ale to je naše. Když to tak poslouchám, tak mě napadá, zase to známe z těch filmů o mušketýrech, že třeba D'Artagnan měl nějakou specialitu, kterou ho naučil jeho otec. Má šermíř něco fakt jenom svýho, co vymyslíš, co zatím nikdo jiný nepředvedl? Já myslím, že jako mám pár akcí, které prostě jako nejsou moc jako vidět, ale ty lidi to třeba jako vidí. Ale to je to hezčí, když člověk ten soupeř to ví a ještě dostane zásah, že jo? Tak to si řekne, to jemu ubývá sebevědomí a mě zase naopak roste, když vím, že jako to dá. A já mám takovou jako, ale myslím, že každý šermíř dobrý má nějakou jako svou akci, ale že by úplně jako někdo už něco jako vymyslel, to už jako není úplně tak, ale je to třeba nějaká kombinace různých jako akcí. Já dělám třeba útok na nohu a pak to protáhnu do flashe, to je jako hrozně náročný, protože člověk na zemi a teď se musí zvednout do nějakého velkého skoku. To bych řekl, že skoro jako víceméně nikdo nedělá. A jako všichni vědí, že to dělám, ale oni to zaspějí, protože oni nepřijdou s tou akcí tolik do kontaktu, ten soupeř. Takže on ví, že to dělám, ale v tu chvíli to vlastně prostě úplně zapomene a je kolikrát překvapený. Takže člověk to může schopný udělat třeba dvakrát, třikrát, než vůbec jako se chytne, co se vlastně stalo. No. Není trošku škoda, že moderní zbraně jsou ohebné, že to nejsou klasické rovné tvrdé čepele, protože mě jako diváka, který nepronikl úplně do tajů šermu a vidím to z obrazovky, tak to vlastně kolikrát mate? No, když by si to člověk vzal jako do ruky jako divák, tak je to doopravdy tuhý. On jenom, jak je to hrozně rychlý, tak to vypadá jako, že držíme užovku jako v ruce a že ono to tam dělá takový jako to, ale ta čepele je doopravdy hodně tuhá. Ale samozřejmě bezpečná, musí mít ten ohyb, aby když do sebe jako to budeme, takže z toho občas nějaká modřina je. Ale kdyby to bylo jako úplně, řeknu natvrdo, tak to by bylo. Ani by mě to asi jako úplně nebavilo. Já třeba nejsem úplně přítelem jako zbraní a vůbec takových jako nožů a takových prostě věcí, kde by jako člověk mohl opravdu toho, nevím proč, jako je to zajímavý, že při tom šermu chci ho toho druhého vlastně jakože ne zabít, ale prostě zasáhnout, ale tak jako to, tak je to úplně něco jiného, no, u mě. Přitom prodáváš šermířské zboží taky. Jo, ale to všechno to jsou jako bezpečné věci, no, řeknu. Jaký je vztah mezi kordem, šavlí, fleretem, respektive mezi šermíři? Kdo je král? Takhle, kordista řekne, že prostě kord, fleretista, fleret. Je to takový stejný, asi jako plavci prostě podle mě taky si říkají, že ta jejich disciplína je prostě ta nejlepší. A u nás jako vlastně
celosvětově bych řekl, ta největší základna je ten kord, protože to je, jako řeknu, nejjednodušší na pochopení, dá se tam jako kombinovat, dá se to víceméně opravdu dělat v jakýmkoliv věku, může tam být člověk jako pasivní, což v tom fleretu a v té šavli prostě díky těm pravidel právu útoku zas tak prostě pasivní člověk asi úplně nemůže být tak jako v kordu. V kordu může opravdu člověk jako vyčkávat, a nebo naopak může prostě útočný, dynamický. A ten fleret šavle mají trochu prostě jiný pravidla. Ale prostě je to součást šermu a dřív, já nevím, před řeknu 30 let, asi víc už šermu, jak dlouho, 40 let zpátky, třeba děda Kuby Jurky byl výborný fleretista i kordista. A to vlastně už, jak se to samozřejmě všechno posunuje, padají rekordy, všechno se profesionalizuje, tak v současné době už jako skoro není možný, aby někdo byl, jako řeknu, špička ve dvou zbraních. Už prostě to tak jako rozděluje, že už je to skoro není možný. No. Ta technika je natolik jiná? A ta dynamika, ta vůbec vlastně, samozřejmě i ty pravidla, ale hlavně řekl bych prostě ta dynamika, jak se to jako zpřesňuje, zrychluje, tak už ty strategie a ty akce jsou prostě jiný v těch třech zbraních. Už jsem několikrát zmínil mušketýry a ty krásné romantické filmy. Všichni jsme to jako kluci hltali a člověk se dodíval na mušketýry a šel s šermovat ven s kamarádama, s klackem nebo co zrovna našel. Ty když se dneska na to podíváš a vidíš, jak tam probíhá ta šermířská scéna, říkáš si, no tak s tebou bych byl rychle hotový, chlapče, to je chyba, tohle nemůžeš udělat. No, ne, jako já myslím si, že bychom dostali pěkně na frak, jako. Jo. Kdybychom šli s nějakým jako historickým šermířem, protože prostě ten šel opravdu na první jako smrtelnou ránu. Něco takového, jakože my z toho soupeře trochu oťukáváme, jo? Že nejsme jako zvyklí, jakože by řekl připravený vpřed a prostě to do něj prostě narval. To jako, to ne. Ale zase jako právě u těch filmů mě vždycky jako fascinovalo to, že prostě ty starý filmy, prostě Fanfan Tulipán, Černý tulipán, Železnou masku, je třeba scéna, jsem si to schválně na to koukal, jo? Že prostě třeba scéna, která trvá minutu a půl bez střihu. Že to, co prostě jako nacvičili v té rychlosti, minutu a půl, muselo být tak náročný a tak dlouho to museli zkoušet. Teď jako ty nový filmy, to je samý střih a samá rychlost, jakože se to dá jako tím udělat, aby to bylo zajímavý, ale prostě to, co bylo dřív, to jako doopravdy do dneška nechápu, jakože to prostě ty herci doopravdy takhle zvládli a je to doopravdy perfektně jako udělaný. Takže nemáš z toho pocit, že je to taková kašírka, která je spíš směšná? Opravdu se tam šermuje? No, tady jako u těch fakt, jako u těch starých filmů, tam se fakt šermuje. Samozřejmě oni trochu přirychlili, že jo, jako, aby to pak vždycky vidět, že tam projde slepice. Brou trochu rychle, nebo něco takového, jo. Takže jo, ale i tak prostě, i tak, jak je to udělaný, tak je to super, no. Spíš prostě, opravdu to, co lidi třeba vidějí pak někde, já nevím, na nějakém hradu a na zámku, tak tam pak třeba u těch historických šermířů je vidět doopravdy jako ten rozdíl mezi těma. Jsou doopravdy skupiny, které jako vyhledávají i zahraniční prostě řeknu filmaři a Češi jsou v tom jako skvělí v tomhle tom. A dělají prostě ty nebezpečné scény v těch filmech a to je úplně skvělý. A pak je vidět třeba jako, že někteří zase jsou jenom spíš takový jako hobby a tam je vidět ten skok. Ale to je jako v tom prostě v šermu, prostě taky mezi hobby šermířem a profesionálem, tak je tam vidět během chvíle nějaký rozdíl. Teď mě napadá, že jedna Bondovka taky měla v sobě kus o šermířích, protože i Bond tak umí všecko, že taky šermuje, s hlavním padouchem a tam ti to připadalo taky v pořádku? To je šermová Madonna, mám dojem, jakože dokonce v té scéně jako s nima. No. Tam to bylo takový, oni hodně jako, tam byly spíš ty střihy, bych řekl, že tam bylo jako, že se chvíli jako špičkovali, pak tam byl nějaký jako záběr a pak spíš nějaký povídání, takže to bylo, tam to nebylo moc jako úplně zase o šermu, takže tam šermovali ty jiný jako vzádu za nima, aby to bylo zajímavý. No. Dá se porovnat váha současného náčiní, současného kordu s tím, s čím se třeba šermovalo v 17. a 18. století, protože já si představuju, že jejich zbraně byly daleko těžší. Tak záleží, jako když už to byl nějaký soubojový kord, tak ten už se jako blížil. Samozřejmě ta čepel, to byla, jako byla to těžší, podle mě se to mohlo pohybovat třeba kolem jednoho kila. My to máme nějakých 400 až třeba 500 gramů je celý ten kord, takže to o dost lehčí. Ale samozřejmě jde o to taky, že to ten prostě ten všechno to trochu odlehčený, ta čepel, to jsou z toho se vyrábějí raketoplány z toho kovu, takže jsou taky speciální slitiny. No. A když jsi mluvil o scéně 1,5 minuty ve filmu, udýchá to dnešní profesionální šermíř půl druhé minuty na planči bez pauzy?
pohyb tam sen? No, pokud mu není tolik jako mě, tak jo. My tam máme jako pasivitu, to si diváci určitě všimli, že minutu, pokud se nic neděje, tak rozhodčí to zastaví, dá žlutou kartu na napomenutí, vlastně, že se nic neděje. A pak když další, tak je červená, a pak když po třetí, tak už je černá a tam už pak jako skončí zápas. A tak jako vlastně nejdelší úsek je ta minuta, ale člověk, když si potřebuje odpočinout, tak prostě se trošku natáhne vzdálenost, prostě může se s tím trochu laborovat. Ale musím říct, že třeba když jsme šermovali v tom Grand Palais nebo vlastně skoro celou tu sezónu, tak jsem si tam jako nikde jako moc neodpočinul, že prostě člověk musí být opravdu připravený na to, že teď to přijde ten soupeř a musí být hrozně koncentrovaný. A je to kolikrát těžký, třeba vydržet jako 40 vteřin v absolutní jako koncentraci, čekat, jako jestli se tam něco děje a v tu chvíli vlastně i sám připravuje něco, co by jako chtěl udělat. Takže to jako, myslím si, že je to náročný, ale krásný. Ty jsi toho zažil hodně, jsi vítěz světového poháru, Grand Prix, získali jste medaily na mistrovství světa v týmech. Evropy. A teď přijdeš na boj o bronz na olympijských hrách, v nádherném prostředí, myslím si, že vám se to muselo líbit, jo. Grand Palais, narváno, publikum, které navíc šermu rozumí, a teď ještě jdete proti domácím, že, aby se to nepletlo. Cvičilo to s tebou, ta atmosféra okolo? Jak vůbec? Já vlastně jsem šermoval individuály taky s Francouzem, se kterým jsem prohrál. A den předtím začínala vlastně vůbec šermířská část v Grand Palais, tak já jsem se tam měl podívat s klukama, aby jsem viděl tu atmosféru. A čekal jsem, byl tam fleret holky a nastupovala Francouzka. A teď to tam začalo, že bouřit. A já jsem úplně cítil, jako, jak je to super, jak je to prostě jako paráda. Prostě já mám rád, když jako ty lidi zajímá ten sport. A když někdo u televize, jak to zastupuje, člověk jak tolik nevnímá, ale když je to tam prostě, zažili jsme spoustu turnajů, kdy vlastně ty diváci nejsou, nepřijdou. A je to takový hrozně smutný pro to sportovce, jako proč to vlastně jako, proč to jako to dělá, co má tam trenéra, kamarády, dobrý, ale jako vlastně může to být krásný svatostánek sportu, ale když ty diváci nejsou, tak je to taková škoda. A loni jsme vlastně měli mistrovství světa v Itálii, která bylo taky narváno, taky atmosféra. Ale nebylo tam se jako tolik místa. Myslím si, že kdyby to bylo větší, tak by přišlo taky víc lidí. No a teď tohle prostě 9000 lidí, kteří to tam prostě jako bouří a když zpívají prostě během zápasu prostě francouzskou hymnu, tak to je něco, co jako prostě nevím, jako asi fotbalisti už třeba se nad tím ani nepozastaví, ale my jako když myslím, že všechno, co tam bylo, tak jako nejsilnější byla to jako ta hymna, když začali zpívat prostě jako řeknu ty chorály, to jsem jako nezažil během toho, když člověk šermuje. Já myslím, že právě to prostředí, krom vašeho úspěchu, který je prvořadý, ale i to prostředí možná přiláká zase pár lidí k tomu si to jít zaprvé zkusit, anebo se i jít podívat na nějaký šermířský turnaj. No, já myslím si, že určitě, protože psalo spoustu lidí, říkali, ale já jsem šel kolem televize, tam to běželo a úplně jsem se zasek. Spálil jsem palačinky, vyvařil jsem dva hrnce a... To říkala moje žena, která šermu vůbec nerozumí a já jsem koukal, tak se ke mně přidala na chvíli. No prožívala to, takže si málem rozkusala prsty. Jo, jakože myslím, že to prostě je dobrý, že to taky ten týmový vlastně zápas je oproti tomu individuálnímu to relativně rychlý, furt tam jeden jako jeden člověk, buď to se daří, nedaří, ale v tom týmu, jak se to střídá, jak prostě se to přelejvá a je to jako delší, tak člověk se asi do toho zostane. I ten jako divák, který tomu tolik nerozumí, tak když řeknu ten dobrý komentář a ty jsou ty zpomalený záběry, které jsou hrozně důležitý, protože to vlastně přiblíží trochu tomu diváku, jako je vlastně, co se tam vlastně stalo, protože jinak je to opravdu rychlý. No. Říká, že to je po střelbě druhý nejrychlejší olympijský sport. No. Pokud vás baví ušák, máte rádi mé hosty a rádi je posloucháte, tak cesta k ním je velice jednoduchá. Přejděte na mirabosák.cz.